Hej, jsi si jistý, že jdeme správným směrem? Pochybuju, že na tomhle strašidelném místě je v nějaký poklad. Tato mapa pokladu je Bios. Jen celou cestu sledujeme. Hej, počkej. Právě. Slyšel jsi to taky? Něco. Člověče, ty si jen představuješ nějaké věci. Řád duality, pomíjivost osudu, zvědám tohoto motýla, aby tě vedl. A já tolik drolských lidí. Fatují, ani nestojí za škádlení. Hádám, že ti budu muset poslat pryč sama. Zombie, bojíš se? Čas jít. Uvidíme se na druhé straně.